Oliver není zas takový pitomec, jak si myslí. Prý je v poslední době nějaký uklidný, to ještě není Blněk. Vám bohužel nemohu sdělit dřív, než bude poslední vůle přečtena. Je nutné, aby zde byli přítomní všichni dědicové. Vy byste je nemohli sdělit, když já jim chci slyšet teď. No. Až tu budou všichni dědicové. Jak dlouho tady má ta ženská zůstat? Ale tak dlouho ne. Ten... její pobyt hned, jak se vyřeší, dědictví tady skončí. Ale to je to, já přece nenechám potulovat cizí lidi po své vlastní domě. To nenecháš, si je ne. Ale úplně cizí lidi potulovat si po mém domě, to tady nenechám. Policie? Ale ne, Doro. Policie, nech mě zatknou. To byly všechno nešťastné náhody. Říká mi, i ten výběrčí daní, i ten pojišťovák. Slečno, Doro, dáma, která zde má strany, ta dáma nemá s policií nic společného. Jakožto jedna z dědiček vašeho zesnulého pana otce má v tomto domě strávit jedinou noc. Ale to je vyloučeno, tady přece nikdy nikdo nespadá, alespoň ne ten, kdo nás zná. No, lituji, slečno Doro, na tom trval váš pan otec. Je to normální vydírání. To je celý náš otec. Je. No. Nikdy pro nikoho z nás neměl pochopení. Jakým právem nám zpetu ženskou do našeho domu? No, no řekněte, jakým právem? Právem zhruba tak 5 milionů liber. Co říkáte, Penworthy? Dobrý večer, slečno Emily. Koukám, že supy se už slétají.
Já nejsem žádný sud. No tak promiň, já ten ne. Tak měla jsem říct smrko, že Lubky? Co si to dovolíš ty? Promiňte, slečno mi milí. Rád bych vás obě upozornil, že by bylo lepší toto směšné nepřátelství potlačit alespoň po dobu, co budou do mě cizí lidé. Tomu říkáte směšné nepřátelství? Ha, ta stará kráva otrávila naši matku. K drobným omylům, prosím, dojde v těch nejlepších rodinách. Pokud si dobře vzpomíná, paní Tombová slyšně že to víno velmi chválila. Po celou dobu, než dostala křeče. Takže tím pádem je všechno v pořádku, jo? Jenomže na váš názor se nikdo neptal, ten Horty. A já se budu chovat a mluvit tak, jak budu chtít já. No, jak myslíte se, člověk milý? Já si dovolím tedy citovat z dopisu vašeho pana otce. Možná změníte názor. A jestli si ta čupka, Emil, může na mé hosty odbírat tu svou nevymáchanou hubu, ztrácí nárok na dědictví a její podíl případně zbylým blbcům. Ukažte to! To je svěstvo. To by přece neudělal, to by nikdy neudělal. Udělal seš to, Emil, už to udělal. Já myslím, že bude ve vašem vlastním zájmu se opanovat po dobu přítomnosti slečny Ešové. No a jistě snad nemusím podotýkat, že podobné výhrady měl pan Tom i ke zbylým členům rodiny. Nechtěla by se někdo cítit být pošizen. To chcete říct, že mýlil i mě? To musí být omyl. To není omyl, slečno Doro. Vy se již ani slůvkem nesmíte zmínit o svých zahradnických experimentech. No a pan Lysier musí okamžitě zanechat chemický pokusů ve východní kříle domů. Ale to není možné. Penvorty, já nechápu, co mu vadí, když mluvím o naší krásné zahradě. No, protože by se tě asi někdo mohl zeptat, co jsi tam zasadila. Proč? Záhony mám vždycky krásně upravené. No a tyhle tvory pod něma taky. Emi, slyšela, že o tom nemáš mluvit. No. Otec nikdy neříkal, že před hosty nesmím o zahradě mluvit, tak? Protože jsme nikdy žádné hosty neměli. Rozhodně ne, tak věřte, že by se ještě vrátili domů. Emily! Poslouchej, tak to si budeš muset dát do svých prasečích oušek, bato milý panče, protože já jsem ještě neskončila. Vím moc dobře, kdo za tím vším vězí. Začním. Za těmi výhruškami, podmínkami, nebo jak tomu chcete říkat. Všichni víme moc dobře, proč nám ten starý kozel ten dopis napsal. Já to nevím. Já taky ne. Jste ještě hloupější, než jsem si myslela. To dovol. Vždyť je to na přelce jasnější. Ty jeho cesty do Lamína. Dopisy do vlastních rukou. To jste tak slepí? Ale co je tam? OK, ty bratři, mozečku, ty se do toho nepleť a mazej zpátky ke svým chůvě. Dobrý večer, pane Markusi. Ale proč tak tiše jste nás překvapil? Vás, tak Cezar musel stružinu Antoniovu a ohlásit armáda turmačů. Však hržání koní oznámí její příchod dříve, než se sama zjeví. Zjevím se já, když dovolíš. Právě jsme mluvili o dopise, který dal náš otec Penvorty. No je to nehoráznost. Je to co? Tvůj dopis zadržel naši rozlomenou frontu. Až jsme zjistili, že Tejs byl špatně veden. A my téměř sáhlubě. To prosím. Ten špatný intrikán z nás ze všech udělal blbce. Ze mě ne. No tak v té případě už pravdě nebylo možné. Jediná já jsem z celé rodiny pochopila, proč máme mluvit slušně, až ta spisovatelka dorazí. Já se ve svém domě ale obrážet nenechám. Ne, mé domě, má milá. Mé domě. Já jsem tu nejstarší. Mé domě. To jste tak slepí?
přijal jeho obžalobu. Zatřásl to s vámi, co? Je to nad slunce jasnější, nechce, aby se ženuška dověděla, že patří do rodiny šílenců. Emily, tak, zmuž se, Lucinku. Přece nechceš tvrdit, no, že jste normální rodina, která tráví volné chvíle pácháním dobročinných skutků. Za posledních 20 let nikdo z téhle rodiny nevystrčil z barabizny nos. Ale taky nebylo ani potřeba, přece, Emily. Teď tady máme úplně všechno, co potřebujeme. Máme tady kaplí, máme tady nemocnici, máme tady zahradu a dokonce hřbit. No ovšem, na hřbitov nesmíme zapomínat. I když ty záhony tam na zahradě. Emily, no. Přestaňme si konečně něco předstírat. Jsme místní Frankensteinové. Oliver, ten musí být zavřený ve sklepě, protože si myslí, že je vlkodlak. Markus! Tichota! Markus, ten je... Ale Cezar! Ten je zase tak přesvědčený, že je Cezar, že každý den čekáme, že bude zavražděn. Plásnivá Dora mítá svá jedovatá vína a počítá svoje oběti jako špendlíky. A toho nechali svým potům. A ty, no, paťatej patron, co vaří svoje smradavé řečky bez kumatka a tráví polovinu zvěře v okolí. To je lež, to je prostá lež. Ty říkáš lež? A co naše sestřička Monika? Ta je snad matkou představenou v místním klášteře, ne? Promiňte. Jaká lež pro té sestro? Stejně se nedovíte nic, co byste už dávno nevěděla. Samozřejmě, že ne, slež moje milý. Ale my si přijdu na mou jení stampovny. Tahle už není seriální. Tak s těmi si na vašem místě hlavu nedělala. Ať do něho napícháte cokoliv, pořád to bude stejný šílenec. Pan Markus není šílený, je mentálně narušený. A od té doby, co jsme začali s léčbou, se jeho stav podstatně zlepšil. Doktor Fel si o tom mnohé slibuje. Ten šarlatán, co ten o tom může vědět? Doktor Fel je vynikající lékař. Domnívám se, že ani vám by neuškodilo ho navštívit. Ty, sůra jedna taková! Čímže se tě zbavíme, tím líp! A to platí i pro tebe, kretenku. Má se zpátky ke svým. Ne, Cezar nikam neodejde. Dobře ví, že Cezar je silnější. Samel pověděl. Jeden den zrození, ale já jsem stažný. A strašnější. Proboha, Markus, je mlč. Sestra Frankinová nikam neodejde, protože pánem tohoto domu jsem já. A zůstane tady tak dlouho, dokud já neuznám za vhodné, abych ji propustil. Je to dost jasné, Emily? Když byste laskavě dovolili, jen bych rád něco oznamenal. Chtěl bych připomenout, že hosté tu budou každým okamžikem, takže by bylo vhodné urovnat spory před jejím příchodem. Jste se pro hosté? Řekl jste hosté? Není důvod žádný obava. Muž, který slečnu Ešovou doprovází, se zdrhu nezdrží, odjíždí příštím vlakem zpátky do Londýna. Muž? Policajt? Prosím vás, je to tajemník slečny Ešové. Nemusíte se ničeho bát. Papělci mnohokrát zmírají před smrtí smou. Hrdina však je mi jenom srdcná. O dávě z Avonu nic neví. Ani o tom pojišťovákovi? No vůbec nic. Nicméně, chcete-li ho udržet v nevědomosti, bude lépe, když mu nenabídnete své domácí víno. To bylo zcela zbytečné upozornění, Pelkorty. Zcela zbytečné, protože Dora má sice svoje chyby, ale v životě by nenabídla víno sluhovi. S tím by si ani nemusel dělat hlavu, chlapče. Ten člověk by to už nikde nevyšel. Ne, nicméně, přesto bych doporučoval, aby slečna Dora své speciální nákupy odnesla a zamkla, alespoň po dobu, co budou v domě přítomní hosté. Dobře, udělám to, dělám to.
Emily. Doufám, že něco podobného nevidíte na poprvé v životě. Sestro, prosím vás. Prosím, pane Bedlo. Mohla byste panu Markusovi připravit nějaký trochu méně nápadný oděv? Pan to si přál, aby den, kdy se bude číst jeho poslední vůle, měla vzhledem k přítomnosti hostů pokázanější záležitost. Tady budou hosté? A tedy, samozřejmě, promiňte. Tak, pane Markusi, půjdeme se převléknout. Vaši tohu vložíme do skříně a vezmete si krásný oblek. Děkuji za vaši námahu a zvornost. Pán César. Soura jedna. Doufám, že jí starý pán nic neodkázal. A jen docela malý obnos. Jak malý? Symbolickou sumu za její dvouletou službu. Nic mimořádného, ujišťuju vás. A vy mě neujišťujte, mi starý počivko. Něco se tady děje a já chci vědět, co. Je ta baba Ešova prodaná za oce nebo ne? Jestli to někdo ví, tak jste to vy. Ešo, Emily, pokud já vím, tak slečna Ešová a pan Tomce nikdy neviděli, nikdy. Už je to 6 neděl, co ten člověk umřel, aniž by po něm štěkl pes. A my pořád nevíme, co dostaneme na ruku. Jestli máte něco s salupem, ten Forty, rozseká vás na kousky a zahrabu na zahradě vedle nožený omilu. Ešo, vy zapomínáte, že jsem na nejvíc úctyhodný právní zástupce. Kdybyste byl na nejvíc úctyhodný právní zástupce, nikdy byste nezastupoval tuto rodinu. Ne, tak já samozřejmě chápu vaši netrpělivost, ale moje instrukce byly naprosto jasné a neměné. Prosím vás, jak víte, veliké jmění přináší jste problém. A prázdná kapsa taky. Já ty peníze potřebuju, strašně rychle je potřebuju. A já taky. Kvůli finančním potížím jsem musel přerušit své výzkumy. Ministerského předsedy by se ta zpráva velmi nemile dotkla. Hrozila by katastrofa. Tak já vám slibuji, že vše, co vám náleží, dostanete do 24 hodin. Čestné slovo. Telefon. Tak to bude. Kdo to je? To je co vesně připučuje auta. A ten, který má výzvednout na nádraží naše hosty, vidíte? To asi nepůjde, nepřijeli. Ne? Já si promluvím. Já to věděl, další problémy. A já to víte určitě, že se nevinuli. To ani nešlo, pane Lysien. Vlak jen projel, ani nezapísko. Takže se večeří jako obvykle, žádný další talíř. Dobře, jedno, ale co bude se čtením poslední vůle? Až přijde ten Bord, to ní přečte. Ani to přece nejde. Říká, že tady musí být všichni. Nevzrušuj se, až přijde, taky přečte. Poslední vůle se čte, až když je člověk mrtvej. A ne, když si hraje na schovávání. A to. Váš otec je mrtvej asi tak jako já, pane Lysie. Já slyším, co slyším a vím, co vím. A to mi stačí. A mně stačí, že jsem toho starého maniaka viděla před 6 týdny, zapečetěného v hrobce, s mramorovou deskou nad jeho ošklivým psíkdem. Stačí? Viděla jste jeho rate, slečno Emily, to prosím. A viděla jste taky, že je vevnitř. Ratem byla zavřená a zapečetěná dřív, než tam mohl někdo vejít. Je to tak? No co, tak nechtěli, aby se z nás někdo nakazil tím, na co umřel. Ať už to bylo cokoliv. A vy jste tomu věřili? Doktoři se vždycky můžou podplatit. Kde pak ten je živej? Slyšela jsem ho chodit podobně. Dole ve sklepě i po chodbách. A v téhle místnosti taky každou noc. No koukám, že jste si zase lízla toho svého kuchyňského rumu, vy stará bráno. Jeho hlas poznám všude, a ten druhý tak. Který
když má pravdu. Ale nemá. Když opravdu neumřel. Ale umřel ty pitomča, žerou od červy. Ona se nás snaží jenom znervoznit a vyděsit a... Ale proč? No, taky ráda věděla, no, proč. Proč? Už to mám. Ten za tím vším věří. Náš úctyhodný právní zástupce. Kdo nás nechal 6 neděl čekat na poslední vůli? Penworthy. No. Kdo má nejlepší příležitost k tomu nás okrádat? Penworthy. No. A kdo jediný ví o té ženské Ashové? Penworthy. Zase Penworthy. No ale co budeme dělat? Já ti řeknu co. To jsou oni. No to nemůžou být oni, Vlach tady nezastavil. Mami, odmeli si. Neci! A kde Ada? Za co jí platíte? Tenkrát to vůbec nebylo k smíchu.
náhodou z toho dřeva dostal nějakou zvláštní nemoc a krátce na to umřel. Tak nám to aspoň říkali. No ale ještě předtím, jako dík za vše, co jste pro něj udělala, vám odkázal část svého majetku. Já jsem přesvědčen, že se svým podílem na dědictví budete víc než spokojená. A to určitě budu. Teda chci říct, že mě v životě nenapadlo. Nás taky ne! Ale teď, když už to víte, tak vám snad nebude vadit, když se i my dozvíme, kolik budeme jedit. No. Penworthy! Ano, já vidím, že už není žádný důvod odkladu. Zavolám paní Hemondové, aby všechny zvolala. Ušetřte si námahu, já dojdu pro Moniku a Lisie přivede ten zbytek. Pojď. Víte, ona slečna Emily je pořád samý vtip. Pane Penworthy, já se omlouvám, ale pořád se nemohu zbavit pocitu, že tu nejsem příliš vítá. No drahá slečno, Ešová. Ne, neomlouvejte se. Já docela chápu, že za těchto okolností nevyvolává moje přítomnost žádné nadšení. Z jejich hlediska nemám žádné právo. Nevím. Je tak prostě nemoc. Že to vlastně já? Tak to vám bohužel nemohu sdělit dřív, než bude poslední vůle otevřena. Nemohu dělat výjimky ani ve vašem případě. Čekala jsem něco podobného, ale venku je taková mlha. Máme před sebou dlouhou cestu do Londýna. Snad kdybyste mi tu sumu pošeptal, déle bych vás nezdržovala a hned odjela do Londýna. Ostatně nechci rodinu zbytečně rozčilovat. Chci všechny peníze použít na dobročinný účel. Dobročinný účel? Promiňte, a něco důležitého jsem si vzpomněl. Hned se vrátím. Co si o tom myslíte? Nevím. Ale zdá se, že nemají nejmenší podezření. Myslíte, že nám to projde? Tentokrát máme co dělat se zákonem. Ale nevím. Vždyť to není poprvé. Být vdovou po předsedovi nejvyššího soudu má také své výhody. Teď dávejte pozor. Jak to vypadá, o rodině se toho moc nedozvíme, dokud nebudou všichni prokumat. S trochou štěstí víc víme, kolik že ta tajná Ešová zdědí a... Já bych neříkal tajná. Přece napsala spoustu známých knížek. No, to je pravda. My dva ovšem víme, že ji skoro nikdo nikdy neviděl. A ti, co ji viděli, to lze spočítat na prstech jedné ruky. Tedy předpokládejme, že nám tu poslední vůli konečně přečtou. My budeme vidět, jak jsme na tom, ale pak. Já se omluvím, řeknu, že se musím vrátit do Londýna a na smluveném místě se potom sejdeme. Výborně. Tak, a teď se ti už netrapte. Všechno klapne, uvidíte. Přál bych si mít vaše nervy. Víte, co se o mě říká? Největší podvodnice v Londýně a okolí. Vždycky mi to vyšlo. Stačí změnit účest a šaty. Smůla je, že tady musím zůstat přes noc. A tamhle to je ten drahý zesnulý? No teda spíš vypadá jak drahý dědeček. Ale mě více zajímá tenhle ten pokoj. Proč? Ničeho jste si nevšiml? Ne. Třeba těch prázdných regálů. Kromě téhle tady není jediná kniha. No. Víte, co si myslím? Že Septimus Tom v životě nepřečetl žádnou knihu. Ale to ne. Ano, proč by tedy odkázal část svému majetku nějaké spisovatelce Ešové? Víte, Perry, při pohledu na ten portrét a ty dva vzorky rodiny Tombovy si začínám myslet, že jsme se dostali do ústavu pro duše. Musíme si dát pozor. Perry, co? Odpusťte malé zpoždění. Dovolte, abych vám představil.
sestra Franklinová, ošetřovatelka, a paní Hemondová, hospodyně, se kterou se znáte. Vážně. Slečna Ermintruda Ešová, slavná spisovatelka. A to je Perry, můj velký tajemník. Těší mě? Ne. No tak, Marku, si půjdete sirku s panem Potrem? Ne, že muži kolem mne jsou vykrvení. Neboť ti v noci dobře spí. Bubený Cassius má radový pohled, takový muži jsou nebezpeční. Výborně, řekl jste to bez jediné chybičky. Víte, studie roli Cezara pro místní festival. To je velmi zajímavé. Pojďte se postavit. Dobrý nápad, postatí tu budou za okamžik, takže prosím. Slečna Monika! Už jednou se mě těla svýma žadýma rukama dotkneš a okusu děláš polokeď, jasný? Slečno Moniko, máme tady hosty. Chcete tam jenom víc spát? A jak ty můžete? Česko, dovolte slečno Moniko, aby vám představil slečnu Ešovou spisovatel a jejího tajemníka pana Potra. Peregrin Potr, vaším službám. Nazdar! Co? Zpamatujte, měli dožrobte. Večeře bude až po přečtení poslední vůle. Tak to máme dost času ti přinést tvůj šlap. Dobrý večer, slečno Tombová. Tak to jste vy? Ta tajemná ženská Ešová. Se nedivím, že se do vás starý pán tak zdobnul. Na svůj věk nejpadáte zrovna nejmůž. Dokonce jsem od vás i něco četl. Ano. A líbilo se vám to? Ne. Aha. Nechci se vás nějak dotknout. Ale ty sentimentální žvásty mě prostě nebaví. Já dávám přednost jiným zážitkům. Takže v první řadě vám chci všem poděkovat, že jste všichni přišli sem. Tohle je čtení poslední vůle a nesnaz abiturientů po 30 letech, Penworthy, dělejte! No, jak všichni víte, pan Tom byl jedním z nejbohatších lidí této země a nyní je... A jedním z nejmrtvějších. Vynechte laskavě jeho životopis a přejděte věci. Kolik toho po sobě zanechal a kolik z toho dostaneme my. A dovolíte laskavě, slečno Emily, abych pokračoval? Krátce před smrtí pana Tomba jsem byl pověřen, abych veškerou pozůstalost proměnil v hotové peníze s výjimkou tohoto domu a přilehlého pozemku. Celková suma tohoto majetku činí 7 milionů liber. Kolik z toho dostanu já? Z těch 7 byly 3 deponovány v londýnské bance a zbytek si ponechal pan Tom. Na neštěstí nemáme sebe menší tušení, jak s nimi naložil. Chcete říct, že se ztratili 4 miliony liber? Tak přesně tak, zmizeli bez stopy. No ale zatímco bude pokračovat pátrání po těchto penězích, dovolte, abych vás informoval o obsahu poslední vůle pana Tomba a jejich podmínek. Abych předeslal, pan Tom si přál, že bude svůj testament psát sám nedbajených rad a dlouholetých zkušeností a já jsem nyní, prosím, připraven vás se vším seznámit. Už je na čase! Nebo... Tak. Každému z mých 6 dětí, Lysienovi, Emily, Markusovi, ale se za... Dořel Krecí, Monice a Oliverovi částku 400 000
Fribel. Adamo! No, mé hospodyni Agátě Hammondové a ošetřovatelce mého syna, Aně Elizabeth Franklinové, za předpokladu, že budou v den mé smrti v mých službách částku 100 000 liber pro každou z nich. Mému právnímu zástupci, panu Hamiltonu Pemberty, částku 400 000 liber. Tak moc? Stálo. Zbytek svého majetku odkazují slečně Ermintrude Ešové, spisovatelce, bytem neznámo kde, ale lze předpokládat, že je v Londýně. Toto činím jako důkaz vděčnosti za vše, co pro mne udělala. Jak všichni víte, celá léta jsem trpěl nespavostí a její knihy mne naprosto spolehlivě uspaly dřív, než všechny léky od londýnských kapacit. V případě, že by se dědictví zřekla, nechť je tato částka rozdělená rovným dílem mezi členy mé rodiny. Padělek! Je to padělek! A napadneme to u všech soudů Anglie! 4 000 000 liber někomu, koho v životě neviděl. No, no, co? To tak nemůžeme nechat. Je to naše. Všechno je to naše. Každá pence je to naše. Náš syn, rodiny! Náš syn, rodiny! Náš syn, dovolíte, je tu ještě jeden odstavec. Abych zabezpečil její nárok, v případě, že se slečna Ešová rozhodne dědictví přijmou, musí se nastěhovat do rodinného sídla Monument House. Cože? Jo. Přásný, abyste všechny své další knihy napsala zde. Obávám se, pane Pemberty, že to nepřichází v úvahu. Nemohu v tomto domě bývat, to je vyloučeno. No, 4 000 000 liber, slečno Ešová, to je hodně peněz. 4 000 000? Já nejsem schopná teď o tom přemýšlet. Promiňte, ale vzhledem k tomu, že jsem ještě nikdy nedědila, mohla byste mi laskavě říct, kde ty peníze můžu dostat? Víte, kotička už začíná vystrkovat drátky. Neptám se kvůli sobě, slečno Emily. Mám dobrý důvod pro to, proč to chci vědět. Na to dám krok, že jo. Takže musím vám s politováním oznámit, slečno Franklinová, kterovená překážka. Překážka? No, jak jsem již předeslal, z těch 7 000 000 liber si pan Tom ponechal 4. To jsou prozatím ty zmizelé peníze, které mají patřit slečně Ešové. A bohužel, ale když rozděloval svůj majetek, zapomněl pan Tom jaksi na dědickou daň. Dědickou daň? Takže v tomto případě, abych tak řekl, činí dědická daň z celého Tomova majetku přesně 3 000 000 liber. No, vzhledem k tomu, že to byly jediné dosažitelné peníze uložené v bance, vláda jejího veličenstva již jaksi zkonfiskovala. Nezbyla ani pence. Chcete říct, že nedostaneme úraz, jsme šebráci. Ale tak na neštěstí jsme prosím na tom všichni stejně. Nikdo z nás nedostane ani známenou Grešery, dokud se nenajdou ty zmizelé 4 000 000, no a pokud se slečna Ešová vzdá svého nároku na dědictví. A vy se vzdáte, víte, ty se to sama řekla. No, tak se nebudete měnit svoje rozhodnutí. No. Slečna Ešová si podle ustanovení poslední vůle může vše rozmyslet do zítřejšího rána. Mám naprosto svázané ruce. A jestli s těma prachama necháte odejít, tak budete mít taky co nevíc svázané krk. Jste právník? Dělejte něco. No tak až to předem, předem určené chvíle nemohu podniknout z holanic. No a tedy navrhoval, abychom se šli převléknout k večeři. K večeři? No ano, slečna Ešová si musí promyslet spoustu věcí a myslím, že by bylo vhodné nechat ji po samotě. Večeře bude za 20 minut.
času až až. Tak, pane Mářusi, zpátky do pokoje. Cezar jde před! Nebezpečí umí hledět jen do mých zad. Spatří Cezar, buď máš. Nepryč. Výborně. Ale Cezar! Bez jediné chybičky, omluvte nás. Jak jste šel, potkalo vás veliké štěstí. Je to hodně peněz, pokud je najdeme. Tak a já jsem si rád do Londýna. Tedy, přece neodjedete, ne? To přece mohla. A můžete se zaručit, že vám najdete. Tomu věřím, ale já se opravdu musím vrátit. Tedy, tak... Udělejte, co uznáte za vhodné. Sejdeme ve sebe vaší kanceláři. Jděte opatrně, prosím. To chcete pracovat jako obvykle, slečno Ešová? Po tom všem rozrušení? Ano, práce švrtí člověka. Neobyčejně pravdivé přísloví. Ale připíme si na vaše nové bohatství, tedy za předpokladu, že je přijmete. Nemyslím, že bych mohla. No máte tedy... Kromě toho, nemohla bych žít v tomto domě, to je vyloučeno. Máte tedy v pomyslu dědictví odmítnout? Hodně peněz. To už je dost peněz, že by to zabralo dosti místa. A nenapadlo vás, že by mohly být ukryty někde v tomto domě? No, zajisté. No, taky jsem sdílel tady tento názor. Ale ani sebepečlivější hledání nepřineslo kýžený výsledek. Možná, že já budu mít více štěstí. A chcete tím snad říct? Ano, rozhodla jsem se, že ty peníze přijmu. Tedy jestli je najdeme. A... jestli jsou tady někde na schovaný 4 miliony, tak vím, co s nimi udělám. A co pozůstalí? O ty už se postarám, ale musí se odstěhovat. Při psaní by překáželi. Takže vy už jste se rozhodla? Ano. A definitivně. Sečo, Ešová. Chci k vám být zcela upřímný. Doufal jsem, že za stávajících okolností se dědictví vzdáte, že pana Tombaste vlastně ani neznala. Je to tak? Je. Teď vidím, že jsem doufal márně. Neboť vy máte v úmyslu si dědictví ponechat. Nepochybně jste pokládala částku 400 tisíc. Liber za nic než dostačující. Já však očekával mnohem víc. Víte, v poslední době jsem se dost zadlužila. Částka, kterou nyní mám vyplatit, činí milion liber. A protože v daném okamžiku jste vy jediný člověk, který může pomoct, není jiného řešení, než ty peníze dostat od vás. Samozřejmě, že ne, ne najednou. Člověk musí být diskrétní. Nicméně, pomalu a jistě ty peníze začnou přecházet ke mně, až je umí všechny. No, promiňte. Ano, všechno je v nejlepším pořádku. Slečna Ešová a já jsme dospěli dohodě, která bude prospěšná pro obě strany, pro zatím. Jak vidíte, všechno jde podle plánu. Jak jsem řekl, tak to i bude. Thank you.
ještě zavolal sestru Franklinovou, ale bylo již pozdě. Srdečně mrtvice, šokem v dědictví. Všecko bylo hezký, pen Borča. Ale proč ta zatracená ženská musela umřít zrovna tady? To nemohla počkat, až bude doma? Ale pane Lisiere. Přiznajme si, že se nám to všem ohromně hodí do práce. Jistě, bylo by od nás na nejvíc pokrytecké předstírat opak. Všichni to smutné zkušenosti jenom vyděláme. Máme alespoň dům, který si můžeme rozdělit. A ještě ty 4 miliony. Jo, jestli je najdeme, víš? Ne, ovšem, že je najdeme, to nemějte obavy. Vraťme se však k případu slečny Hešové. Je to, chci říci, bílá známost spisovatelkou. A i náhle zmizení vyvolá ve světě různé dohady. A podezření? Podezření? Ovšem, za těchto okolností jistě bude provedena pitva a my všichni budeme předvoláni ke svědecké výpovědi. Zvlášť, když se ukáže, že zesnulá měla srdce jako zvon. Ale Benvardy, to chcete říct, že když si nějaká cizí osoba umane umří tohle domě, bude celá naše rodina vláče a posoudě? To nedovolím! Myslím, že se tím vůbec nemusíš zrušovat, Bobánku. Je přece docela jednoduchý způsob, jak se vyšetřování vyhnout. Ano, slečna, děkuji. Hned se vrátí.
teďka tam je teplo, tady se osušíte, tady nám pěkně vyschnete. Muselo to být pro vás hrozné. No, ještě štěstí, že umím plavat. Jinak by bylo asi poutě. Veliké štěstí. Takže váš vůz je na dně řeky? No, zmizel by ze stopy. A kdyby se dveře pořádně dovírali, ani bych se nedostal. Velice zajímavé. Ale Freda se bude zlovit. Dělá ho tam... Já chci říct, jste se našlova. No mysleli jsme, že se jmenuje Ermitruda. Ano, to ano. Ale taky to trochu ne. Víte, co myslím? No to nevíme, ale doufám, že nám to vysvětlíte. Ale ne. Tedy ono je to složité. Možná bude lepší, když vám to vysvětlí sama. Ne, my to chceme slyšet od vás. Já si myslím, že slyšná Ešova teď není ve stavu něco vysvětlovat. Tedy ono je to celkem prosté. Tak před chvíku to bylo složité. Ano. Ona totiž, abych mluvil upřímně... No, mluvte upřímně, řekněte nám to. No, ona se totiž vůbec nejmenuje Ermitruda Ešová, ale Freda Monžejová. A kde je skutečná Ermitruda Ešová? Nikde, neexistuje. Je to jenom co? To je prosím její... umělecké jméno. No pěkně jste nás vystrašil, pane Postera. Už jsme mysleli, že jsme nalezli nějaké podvodnici. Takže už byste si konečně měl slepnout ty mokré dámy. Ano, chápu. Dámy, jste, milé dámy, byli byste tak laskaví a podívali se za paní Hemondovou, prosím. A naše dobrá Vila už je tady. Vicilio jsem nenašla. Děkujeme Agátu, to je všechno. Počkám na jeho věci. Za chvíli je dostanete, prosím vás. Dveře se dají zavřít z opačné strany této místnosti. Děkuji. Tak a pokoj je váš, pane Potter. Když jsem vlítnul do toho zábradlí u té řeky, tak jsem si říkal, že je to moje poslední hodinka. Jste si mysleli, že budete pomalu v Londýně. Doufám, že vám to nevadí, že jsem se vrátil. Ale vůbec nesme. Naopak, velice rád, že jste si našel zase cestu k nám. Ušetřil jste nám opravdu velké starosti. Opravdu? Opravdu, prosím vás, paní Hemondové, co nejdřív, ať to tady dostane. Moje starost je teď vysvětlit, kde někde má auto. Mohl byste říct, že jsem se vrátil? Tak já myslím, že to mi neměli vyrušovat. Když jsem ji viděl naposledy, byla úplně mrtvá. To ležela. Vodorovně. Aha, pan Potr, myslela jsem, že jste odjel. Spadl jsem do řeky. Pane Pendolky, musím s vámi nutně mluvit. Nemohlo by to chvíli počkat, sestro, pan Potr se předléká. Ale já s vámi musím mluvit hned teď. Vaše nakupiště zemřela na srdeční selhání, byla... Sestro, prosím vás, promiňte. Odlučit ještě není, zatím jsem to nedokázal říct. On byla otrávená. Otrávená? Nejste tak melodramatická? Nic takového přece nemůžete vidět, jste. Požila nějakou drogu, která způsobila zastavení srdeční činnosti. Všechny příznaky tomu nasvědčují. Ta žena byla zavražděna. A to je učeno. Tohle mohla udělat jenom jedna osoba v tomhle domě. A my víme, která. Dora prostě vraždí. Mohu se zeptat, sestro, co hodláte podniknout? No samozřejmě, že půjdu na policii. Co jiného byste čekal? Počkejte. Myslím, že jsem ztratila už dost času. Něco nechápe? Mám to tak, promiňte, úplně se na vás zapomněl. Vše je v nejlepším pořádku, mě něco zařídím. Nechce zpátky. Přinesl jsem vám tohle. Proč jsem vás neviděl přijít? Přišla jsem s krátkou. Nechtěla jsem, abyste nás. Co jste teda laskala? Záleží mi na to. Opravdu. Pro vás udělám cokoliv. Teď už to víte. Počkám tady.
propustit dřív, dokud se nedovíme, kdo na koho střílel. Ale pokud nebudeme moc odejít, tak se to asi těžko dovíme. Ale Monika! Kde je Monika? A Permorty, no? Kde je Permorty? No, kde je ten krát? Viděl ho někdo? No ještě před chvíli tady byl s panem Potrem. Asi šel za Fredou. Řídil se sem se vrátil. Říkal, že leží a doufám, že nic není. Nesnáší ránu, to má ty rány. Ty by probudili i mrtvého. Žádný otce mi vyšle. Prosím. Pane Potrem, jednou se to stejně musíte rozvědět. Okamžik, prosím, okamžik, už není kam spěchat. Panu Oliverovi už stejně není pomoci. Co je s Oliverem? Někde ho dole ve sklepě zastřelil. Tohle jsem našel. Oliver, oh, ne, Oliver! Učte mě, není třeba, slečno Emily. Zjistil jsem, že jde o zbraň patřící vašemu zesnulému panu otci. Zbývá jediná otázka. Kdo z ní vystřelil? A tom to právě vězí. Promiňte, ale neměl jste jí nechat tam, kde byla. Chci říct, co nám to řekne policie. A chápu, neměl jste na to sahat. Zrovna vy byste to mohl vědět. To samozřejmě moc dobře vím. Kdybych to však udělal, pak se mohl vrátit. A proč by to dělal, pro boha? Ne, podívejte se. Mám pocit, že jsem ho dole ve sklepě překvapil. On se rychl. Zbraň pustil na zem. Pokud neměl rukavice, můžeme ho dopadnout podle otisku prstů. Kdo to udělal? Kdo ho zabil? To je pistole starého pána. Nemáte žádný právo na to šáhat. Dejte to sem. Ale paní Hemudová, našel jsem to vedle Olivera dole ve sklepě. Domníváme se, že by na to mohly být vrátky otisky prstů. Tak nedělejte pitomosti a rychle je utřete. Určitě. Vy jste se snad zbláznila, ženská. Já jsem v pořádku, sestro Franklinová. Jen jeden člověk mohl použít tu pistoli. A to byl starý pán. Ale Agáto, vždyť ten přece zemřel, to dobře víte. Že vím? Já vím, že to, co se stalo dole ve sklepě, byla vůle našeho pána. A tak jsem víc než spokojená, když to vím. Takže bych vám radila, abyste mi dali tu pistoli a odklidili mrtvou. Ovávám se, paní Hemondová, že ať vy si myslíte cokoliv, váš návrh nepřipadá do úvahy. Jednou tu byl spáchat zločin a spravedlnosti musí být to učiněno za to. Správně. Prosím, bude to na vás. Ale starý pán si přeje něco jiného. No, tak na to. Dneska v noci budete chvrašt víc. No, prosím. Někdo by měl jít dolů pomoct slečně Monice s mrtvou. Večeře bude za 10 minut. Večeře? Tak já tam jdu. Ale doufám, že uznáte, že jsem měla pravdu. A v čem? No, sestra Franklinová totiž prohlásila, že je mezi námi dvojnásobný vrah. Dvojnásobný? Ano, Olivera a slečny Ashové. Cože? Freda? Chcete říct, že moje Freda? Je mi to moc líto. Nechtěla jsem vám to říct takhle, ale... Ale to ne. To není možné. Freda ne. Je mi to opravdu moc líto. Vždyť je to jenom pár minut. Říkal jste, že leží. No těžko jsme jí mohli postavit do rohu. Podívejte se, hled k tomu, že si celou situaci zamínil já. Bude také lepší, když já všechno vysvětlím. Mohla byste laskavě pomoci slečně Monice. Tak dobře. Děkuji. Ale za všechno nejdřív zavolám na policii. Čím ti přijdou, tím ví. Co se stalo Fredě? Byl utrávena. Ale vy jste říkal, že to byla srdeční mrtvice. Otrávená. No já to tedy nebyla. Vždyť jste mi to všechno zamkli. Jak se to stalo? Snad aby jste se nejdřív doobléko, pane Potter. Kdo zabil Fredu? Já nemám nejmenší tušení. Víte,
nejdřív jsme si mysleli, že to šuk z dědictví zapříčinil srdeční mrtvíci. Není možné, ale... Potom sestra Franklinová objevila příznaky otravy. Proč jste mě to neřekl hned, co jsem se vrátil? Proč jste to přede mnou tajil? Telefon je hluchý. Jste si tím jistá? No samozřejmě, není slyšet vůbec nic. Zase ta ústředna, já si budu stěžovat. Ale ještě před chvílí byl v pořádku, než byli slyšet ty výstřely. A co to pravíš? Chcete říct, že přerušené vedení? No já nevím, je prostě hluchý. Je vandalismus. Odporný vandalismus. Budu za ministerským večerou a budu si stěžovat tak bez Slavkovi. Aspoň nemůžeme zavolat policii. Oblékni si kabát a dojdu do vesnice. Jde tam Belhák. Co, trefím vám i poslechu? Počkejte, sestro, půjdu s vámi. Ne! Byla bych raději, kdyby všichni zůstali v domě. Tak se mi nemůže nic stát. No každý, slično. Franklinová, proč bychom měli ven pouštět zrovna vás? Vím, otrávit slečnu Ešovou a zastřelit pana Olivera jste mohla stejně dobře jako ostatní. Snad raději, abych šel já. A jak můžeme vědět, že za ty vraždy nejste zodpovědný? Máte revolver. Přesně. Jděte, pane Kutr, vypadám já snad jako vrah. Paní Hemondová, přineste mi můj kabát. Moment, Penworthy. Můžete nám ještě předtím, než prasknete vlastní důležitostí, říct, kde berete tu jistotu, že byla Ešová otrávená? Vy to říká jenom ona. Emily má pravdu. No, když dovolíte, slečno Emily, jsem diplomovaná sestra. Mohla se splést. Slečno Dolo, otrávila jste jí vy. Úmyslně a zlomyslem. Abyste jí zabránila odejít z tohoto domu. Bez přímých důkazů nemáte k takovému obvinění právo. Proč by to dělala? Proč? Kdyby ta ženská odešla odsud živa, nezbyla by nám ostatním ani zlámaná grešle. Ale vy si opravdu hodně dovolujete. A co Oliver? Toho no. Podle vás taky zabila Dora? No. A proč ne? O jednoho mý přidělení peněz. Sestro Franklinová, obvinila jste slečnu Doru z nejhrubnějšího zločinu a to aniž byste proto měla i sebemenší důkaz. Smrt slečny Ešové mohla být, říkám, mohla být náhodnou, způsobena náhodnou konzumací domácího vína. Ale váš předpoklad, že rodina potřebovala jejich smrt, získání dědictví je naprosto nesprávný a falešný. Nic nemůže být pravdě více vzdáleno. Jak jste to říkal, Penworthy? No, podívejte se. Sestra Franklinová jakožto naprostý laik nemůže znát všechny detaily našeho případu. Podívejte se, případek jako je tento, kdy majetek ze svého nestačí na pokrytí dědických daní, a tudíž není možné splnění podmínek poslední vůle. Částka, která zbývá, je rozdělena mezi dědice téměř v tom rozsahu, jak bylo původně zamýšleno. Takže ty zatracený milionér jsou vlastně všechny naši. Naši, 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 naši. Ano, ano, alespoň z největší části. Vy připadl dům a ekvivalentní částka hotových peněz. No ale to jste nám nemohli říct předtím, nechat nás do mění, že nemáme ani peci. No. To je nehoráznost. Je. A jaký by v tom byl rozdíl? Tím, co řekl na věci, přece vůbec nic nemění. Ta žena musela umřít. Slečna Dora přece nemohla riskovat, že jako budoucí majitelka. Slečna Ešová o vyvíc je zakopána v zahradě. Sestro Franklinová. Takže... Ale odmítám poslouchat vaše nehorázné nařčení. Okamžitě opušte můj dům. Okamžitě! S radostí. Okamžitě. Rád bych vás všechny upozornil, že až do příchodu policie nikdo nesmí odpovědět. Kdokoliv
stává se okamžitě hlavním podezřelým. Je to jasné? Paní Hemondová, zvedla jsem už trochu tam na ústří. Takže čím dřív vyrazím, tím lépe. Hrozný svinstvo tam ve. Chtěla všechno vláda těma svýma pokusama. Dám pek na to, že se stane dřív, než dojde k bráně. Tak, pane Markusy, půjdeme se převléknout. A proč by nemohl zůstat takhle? Policie by ho mohla vyslíkat. A proč by to dělala? Já vím naprosto přesně, že bezpečně, že s tím nemá nic společného. Nikdo z naší rodiny s tím nemá nic společného. Musel to být někdo cizí. Správně. A my všichni víme, kdo je tady cizí. Denver. Vrahu, vrahu. Slečno, co nebrásněte. Ne, nebrásně. Dokud on tu letil, tak se tu nebráštělo. Nikdy. Nikdo z naší rodiny by nezabil Olivera. Nikdo. Musel to být on. Ale nebyl, nebyl. Já bych ani člověka nedokázal zabít. To jsem si mohla myslet. Ani trochu. To je neuvěřitelné. Jak vůbec můžete toho chudáka obvinovat? No. Především vůbec nebyl tady, když někdo zavraždil Slečnu Lešovou. A co se týče Olivera, ani by ho v tom budišti dole nenašel. Lépe, že by mu někdo pomohl. Další, kdo nepatří do rodiny. Doufám, že nechcete říct, že já. A proč ne? Jak jste sama perfektně zdůraznila při obvinování Dory, nikdo z nás ani my sama jsme nemohli tušit, že na nás něco zůstane, když bude Ešová naživu. A kdo už má lepší příležitost tomu ji otrávit než ošetřovatelka? No. Zajímavá hypotéza. Slečno Emily, na něco jste při tomhle zapomněla. Mým posláním je totiž lidem životy zachraňovat. Nejde mě brát. Kdyby mě hledala policie, jsem ve svém pokoji. Moment. Taky nevidím důvod. Taky nevidím důvod, proč bych měl nadále zůstávat v této společnosti. Jakmile přijde policie a toho vrah zatknou, a odvedou z mého domu, budu vám vděčen, když si zbalíte svá zavazadla a budete ho následovat. Pojď, Dor. Povíš a šlaň! Šílení. Všichni jsou šílení. Jak to můžete s nimi vydržet? Tak daleko od lidí a sama. To se vůbec nebojíte? Ale... Ze všech lidí, o kterých jsem si je nejzvláštnější ten, že lidi mají strach. Přitom smrt ten nutný konec přijde, až dostaví se čas. Pane Marusi, ještě se převléknou, já přijdu hned za vámi. Cezar odchází. Já vím, že to pro vás musel být strašný šok. Stejně jako pro nás. Nikdo nic takového nečekal, když jste se vrátil. Ale chtěla bych, abyste věděl, že... Co je? Myslím, že někdo v zahradě. Zrovna tam, toho keře! Ty jsi jistá? Nevím. Tamhle někdo stojí! Já nikoho nevidím! Mermurti!
tom něco víš? Kdo je to? Ticho, Lysia, teď jsem tam já. Jenom já jsem si věděl, kdo to je? Pojď je to! Kdo je to? Vraždí Cezara.
vraždí Cezar. Kdo je tu? Kdo je tady? A starý pán vůbec nezemřel. To vypadá, že má pravdu.
až do dnešních dnů. A teď? Takovéhle půlgáhu vraždy. A všichni za jednou jedinou noc. Dívala jsem se za ním, šel do policii. A místo toho, aby šel v bráně, zkoušel se křičet.
zachránila jste jí život, Moniko. Nebyl daleko a určitě by jí trefil. Netrefil, když na vás. Ale jak můžeme vědět, že mluvíte pravdu? Co když to bylo naopak? Že Per Borky viděl vás? A vy jste ho zabila, aby nemohl mluvit. Ale ano. No co? Mohla odnést jeho svého otce z rakve a schovat ho dole ve sklepě. Nikdo jiný se tam nevyzná tak jako ona. Mluvíte z cesty. Někdo z nás je vrah. Vrah, který se nespokojí s tím, že vyvraždí vlastní rodinu. Ale zabíjí ještě cizí nevinné lidi. Poslouchejte mi, neříkejte nic. Ne, nechcete mi nic. Já nechci mít obě číslo 6. Vemte si moje peníze, jestli vám jde o to. Já chci jenom zůstat Pašinu a pomoct Markovi. Rozumíte, Markovi? Dojdu si do pokoje pro kabát a půjdu do vesnice pro pomoc. Prosím, ať za mnou nikdo nechodí. Sice mi nestane. Jak to víte? Protože si vezmu revolver a zastřelím prvního, kdo se za mnou objeví. Ano, ano, počkejte, ano! Co když měla pravdu, že z otce odesla ty? Co to povídáš? Bylo by ti to dost podobný. Celá se klepeš na ty 4 miliony. Časný! To jste na tvé mohl odníst? Tak to má ty lidé ty? Zase podívej, máš svaně bubo! Uvolnění desky nepotřebuješ svaly, pusinko, to by dovedla i tady naše madame Lukréča. A myslím, že i se kráčkem na maso bys dovedla mávnout. Co? Dara. Kdyby to uměla, tak už bys to ráno věděla, ne? A co náš malý Rusínek? Ten by si taky dovedl dát mrtvolu na záda. Dám to pro něho. Ale ne sama. Bude to tak bezpečnější. A ty si myslíš, že se mnou budeš bezpečí? Jo, to si teda myslím. Protože teda vidí, že jsme šli společně. A jestli chcete, tak klidně půjdu s vámi. Ne, ty zůstaneš tady a dáš na něho pozor. Ty něco, tak zaždy. Chudinka, chudinka malý, takovej malý, milej, prosto milej, tichej. Úplně studenej. Potřebuje teplo. Hodně teplo. Zamkla se. Nechtěla mluvit ani se mnou. Slyšel jsem, jak zamíchá. A nemám strach, že chce zabít někdo jiný? To nemá šanci. Ty dveře jsou snad stopu tlusté a zůkor těsné. Ale mohli jste si všimnout, že my kromě dveřmi chodíme také tajným chodem a tajnými chodbami. A ty používáme daleko častěji. No, chcete říct, že se za ní někdo může dostat? No jistě, ani byste ji neslyšel křiče. Ano! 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 Blázen. Kdo je tam? Co je to? Kdo je tam? Lysiene, jsi to ty? Lysiene? Tak, tatínku, jsi to ty? Neblázněte, Perry, nic se mi nestane. Marku! Ještě před chvíli tady byla. Je mrtev. Doro! Doro! Slečno Tombová! Doro! Musela jít tudy. Doro! Počkejte, ano, vraťte se, ano! Dítam, zmizela bez stopy. Musíme ji rychle najít, Perry. Pomoc! Pomoc! Je hrozné nebezpečí, jestli ji hned nenajdeme, tak... Co se stalo? Dora zmizela. A Markus si mrtvý. Dora! Pojďte za mnou! Co je? Dora je klíč! Kde jsi v čertu byla? Promiňte, ale panel se otevřel. Šla jsem se tam podívat a nikdo tam nebyl. Jste blázna, slyšel Loro, nikdo vás mohl zabít. Co to je? Našla jsem tam tohle a nevím, co to je.
ale je tady otcovo písmo. Otcovo písmo, to vaše bylo. Mohli by tam být ty peníze. Thank you.
můžeme odejít. Ale vy víte, že mi je tady průvah!
Nebojte se! Už vás mám! Nedívejte se! Nedívejte se sem! Ale já myslela, že to dělá ona! Dívejte se tam! Tak to byla Monika! Celou tu dobu to byla ona! Není. Odnesu vás do pokoje. Ale to nezvládnete, tady je to daleko. Ale něco udělat musíme. Nemůžeme tady sedět se založenýma rukama. Už to mám. Východy. Uzavřeme všechny východy. Ale ten... To nás nezachrání, má nás spasí. Nemá. Dokud jsem tu já, tak nemá. Všichni náš šanci je zabít dřív, než ona zabít. Tohle je přesně to, co potřebujeme. Z toho jí bude pěkně bolet hlava. Co s tím chcete dělat? Postavím to na dveře. A jakmile je otevře... Spadne jí to na hlavu. Ale... Co je? Bylo to v knize. Někdo tam vyřízal otvor. Je nabitá? Jiný nenávaj. Tak to máme štěstí, Benny. Jsme zachráněni. Všechny na dobročinné účely. No,
činnost začíná doma. Nechci. Ať pro změnu konečně někomu pomohl. Pomohli by nám? Já je nechci. A vy si myslíte, že já tady budu jen tak stát a dívat se, jak mi všechno to bohatství zahazujete, jako by to bylo nic? Pro mě to je nic. A navíc, se zlomenou nohou stejně stát nemůžete. Co jste to říkal? Lidi jsou strašně hloupí. Když mluvíte dostatečně přesvědčivě, skočí vám na kde jaký smysl. Vy chodíte. Vy máte ale pozorovací talent, chlapečku. Škoda, že vám to taky líp nemyslí. Myslíte si, že tohle všechno jsem vymyslela a provedla jen proto, aby se tak dívala, že celé to bohatství mizí pod rukama? Ty prachy jsou moje. A já je dostanu. Jasný? Takže to všechno, to jste udělala vy. S menší pomocí pana Penvoldyho. Ten to měl taky. Tak si pěkně sedněte a poslechněte si celou tu historku. No tak, Harry, sedněte si, zervozněte mě. Sednout! Tak, teď je to lepší. Takže nejdřív jsem se musela dostat do rodiny. Tombové byli totiž vždycky strašně podezíraví. Ještě, že to byl Markus. Stačilo ho přesvědčit, že Cezar musí mít manželku. A pak to šlo všechno jako po másle. Kalipurnie. Prosím. Cezarova manželka, tak vám říkal. Kalipurnie. Ach ano. Málem tím všechno prozradil, co? Blázen. Ale ani nám nedalo moc práce, ho přesvědčit, aby se s námi sešel ve městě na úřadě. Penelope byl za svědka. Jako jediná pozůstalá rodiny Tombů. Vidím všechno. Dobře vymyšlené, ne? Až na jednu věc. Ach ano. Nepočítali jsme s tím, že přijede ve inkognito. To od vás nebylo hezké, Peregrine. Zavinil jste tím smrt nepravé slečny ještě. Kdybychom znali vaše tajemství dřív, tak jsme místo ní zabili vás. Ani nevíte, jaký to pro nás byl šok, když jste se tady náhle objevil. Ten Ward by chtěl všechno hned zrušit, ale já jsem mu to nedovolila. S Oliverem to bylo snadné, tedy skoro. Pořád uhýbal, takže ten Ward musel střílet třikrát. A já se bez lidí přestřihla telefonní kabel. Už nechci nic slyšet. Starosti jsem začala mít, až když Monika probudla ten Ward. Měla pravdu. Nešel do vesnice, ale měl zlikvidovat vás. Zbytečně jste se nám tady pletl. A stejně bych ho musela oddělat sama. Ani v nejmenším jsem nehodlala sdílet života. Peníze s panem Hamiltonem Penwortym. Ale ještě nikdo byl ve hře. A já nevěděla kdo. Z toho na nic. Musela jsem jít na trihle. Viděla jsem, kde má Penwortym schovaný náš oddací list, tak jsem tam poslala Marka. Měla jsem ho vlastně spíš pro bordo. Jenomže revolver dělá větší hános. No já jsem potřebovala mít alibi, až přijde policie. Měla jsem to propracované do nejmenších detailů. I s tou komedií zachraňovat mu život, když už byl vlastně dávno po smrti. No a Lysie, to byla hračka. Tomu stačilo zavolat, že někdo zničil jeho laborantoř a dostala jsem ho minutu po Markovi. A pak přišla na řadu Agáta. Dobrá a oddaná služka. Až moc oddaná. Vůbec jsem nevěděla, že nás slyšela, jak se s tím domluváme. Až když řekla, že
za dveřmi vašeho pokoje. Ale vy zapomínáte, že tenhle dům je přímo protkaný tajnými chodbami. Proč si myslíte, že jsem vám zamknula před nosem? Pak jsem vylákala do turby, vrátila se do pokoje a pomáhala jí hledat. No a Emily, není nic našího, než večer předtím píchnout do jablka cianka a pak už jen čekat, až se do něho zakousne. Nejhezčí na tom bylo, že jsem v té chvíli mohla být úplně někde jinde. Proč jste se jí teda snažila zachránit? Ale příteli na cijakáli přece není pomoc. Jen jsem se snažila, aby to levně padalo. Víte, vždycky jsem si přála být herečkou. Jako slavná Sarah Bernhardtová. Spíš jako Lady Macbeth. Ale jednu chybu, musím se přiznat, jsem udělala. Odstranila jsem totiž jediný důvod, proč zůstávat domů. Markus byl mrtvý a malá se začala zvedat. Proto ten pád ze schodu. Stavila mrtvolu starého pána, jsem naaranžovala u sebe v pokoji, rozbila vás a malebně se naaranžovala mezi střechy. Se zlomenou nohou, podle své vlastní diagnózy, jsem tady přece musela zůstat. Vždyť jste byla bezvědomí. Monika vás kontrolovala. Moniku jsem vůbec nepodceňovala. Ale nevšichni mě chce vás přivede na chvilku do stavu podobnému bezvědomí. A stejně snadné pak bylo pohrát s dynamem, aby světlo zaslo právě ve chvíli, kdy jsme byli všichni v místnosti. No jo, chudák Nora. Takový tenký krček. Ještě, že jste jí pery naše. A dostal jste jí. Co? Proč? Co? Vaše otisky jsou na vražedné zdraví. Jenom čekají na nějakého horlivého policistu. Ale, ale! Přece nesmíme zničit důkazy. Důkazy? No to, že ty vraždy jste spáchal vy. Nebudu tomu věřit. Ale tři mrtvoly s kulkama v těle, vaše otisky na vražedné zbrani, no a divila bych se, kdyby vám nepřišly ještě i ty ostatní vraždy, zvlášť potom se jim budu vyprávět. A to? Přijal jste sem se slečnou Monikou. Cizí jméno. Podařilo se vám vyvraždit celou rodinu. Pak jste se pohádali. Zabil jste i jí? A jediná čá chudinka jsem vás dokázala odnáčit pohrabáče na utec. Vy si myslíte, že vám tohle projde? Zapomínáte, že mám schopnost přesvědčit lidi o své pravdě? Tak já vám taky něco povím. Udělala jste ještě jednu chybu. A to byla to. Neříkejte. Jakou? Podívejte se na ten šrám na vašem kotníku. Co je s ním? Když někdo upadne, tak jako vy, potlačí se jenom tam, kde se ho dotkne. Ne kolem celého chodníku, jako máte vy. Monika si to všimla, řekla mě to, když jsme odnášeli Emily. Kdo by to do ní řekl? Vidíte? Přeci jste udělala chybu. Až to uvidí policie, pozná, že lžete. Jste v pasti. Takže milý pane Potre, vy jste celou tu dobu znal pravdu a přihlížel jste tady tomu všemu? Neviděl jsem to jistě. Vyšlo mi do hlavy, jak jste to mohla zvládnout sama. Chtěl jsem to slyšet od vás. Jenom je mi líto, že jsme nemohli zachránit slečnu Noru. Ale zapomínejte na slečnu Moniku, která vám laskavě poskytla vražednou zbraň na sebe sami. Musel to pro ní být hrozný šok. Co je to proti šoku, který čeká vás? Monika není mrtvá. Střílel jsem vedle. Všechno slyšela. Moniko, vstávejte! Máme ji! Moniko, vstávejte! Halo! Moniko! Ale! Něco se nepovedlo na ošku. Moniko! Vy jste ji opravdu zabil! Ne! Moniko! Vidím, že budu muset přehodnotit celý to. Moniko! Moniko! Vy neutečete!
tak trvalo? Ale málo se mi vystřelil další pěšíku. Ještě kousek a byl pom. To pomí taky. Váš výstup je ovšem hodný Lorenzo Oliviera. Bez vás bych to nikdy nesvedl. Kdyby to nepřehnala s tím drátem, tak nás odpraví všechny. Ale Doru, Doru jsme nezachránili. Doru ne, ale ty peníze, ano. Už o nich nechci nikdy slyšet. Ještě, že se ztratili. Ztratili, ale kde jsou? Vy to víte. Chodili jsme celou dobu kolem toho. Co je to? Moc jsme se měli vašeho nakladatele. Že byly předem zaplaceny 2 miliony výtisku vaší nové knihy, vášní šeltokny. Podvolí brát jedna kniha, to dáme nejde. Podvolí brát? 2 miliony výtisku? Proto jsou ty knihovny prázdné, čekal na moje knihy. Část pro dědictví dostanete v Santiago. Teď, aby jsme se radši vydali pro policii. Hey! Moriko! Hej, pro polici! Moriko, je tady spoustu mrtvou! Pojď, pojď mi brát! Moriko! Proč já? Nechte mě! Moriko! Moriko! Moriko!
Zavolej na něj. Dobrý, bylo to dobrý. Doufám, že jste dobře fotografoval. Haló, pane. Tak jo, pane, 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 pane,